Dobrý den. Místo předsedu pana Jana Jakoba. Dobrý den. A předsedu poslaneckého klubu TOP 09 pana Miroslava Kalouska. Dobrý den. Dobrý den, dámy a pánové. Dnes na jednání poslanecké sněmovny se pokusíme zařadit bod, který se týká zmocněnkyně vlády pro lidská práva paní Heleny Válkové. Nehodláme se smířit totiž s tím, jak tuto situaci řeší, respektive spíše neřeší vláda a její ministři. Oni se shodli, mnozí z nich, že je nepřijatelné, aby paní Válková pokračovala v této funkci, ale pak ani nehlasovali a tím tedy vyjádřili jasnou podporu pro setrvání paní Válkové v této pozici. Myslíme si tedy, že by se tím měla zabývat i poslanecká sněmovna a tuto trapnou až nedůstojnou situaci měla ukončit. Navrhnu proto zařazení nového bodu na dnešní schůzi, který by se právě tohoto týkal a ve kterém bychom vyzvali vládu, aby paní Helenu Válkovou z této funkce odvolala. Pochybení a různé tedy další, řekněme, nedostatek sebereflexe, ke kterému došlo u paní Válkové, jsou natolik zásadní, že kredit této instituce zcela ztrácí. A to se samozřejmě projevuje nejenom v odchodech významných členů a respektovaných členů Rady vlády, ale také v celé důvěryhodnosti řešení této agendy, agendy lidských práv současnou vládou a jejími zástupci. Proto budeme trvat na zařazení tohoto bodu a věříme tomu, že se podaří konečně poslancům právě tuto situaci ukončit a tím tedy získat zpět možnost tedy na tuto pozici nominovat někoho, kdo skutečně bude tuto oblast důstojně reprezentovat. Věřím tomu, že si to Česká republika a její občané velice zaslouží. Dámy a pánové, významný bod, který bude projednávat sněmovnám, pravděpodobně ještě dnes, je novela daňového řádu ve druhém čtení. Paní ministryně financí hájí tuto novelu s tím, jak je přívětivá. S tím přívlastkem lze souhlasit, ale přívětivá je pro úředníky finančních úřadů a pro státní rozpočet. Přívětivá rozhodně není pro podnikatele nebo několika nepřijatelnými návrhy výrazně zhoršuje podnikatelské prostředí. Zejména to, co nám vadí nejvíc, je prodloužení vratky DPH z 30 na 45 dnů. Podnikatelé budou nuceni tímto prodloužením de facto bezúročně úvěrovat státní rozpočet a pochopitelně to mnohem víc dolehne na ty malé a střední, kterým to dramaticky zhorší jejich cash flow. Pokládáme to za nepřijatelné. Já předložím příslušný pozměňující návrh, který dobu 30 dnů zachovává. Pokud tento pozměňující návrh nebude přijat, je vyloučeno, že by poslanci TOP 09 novelu daňového řádu ve třetím čtení podpořili. Dobrý den. Všichni se těšíme, až si budeme moci koupit dálniční známku elektronicky. Nicméně veřejná zakázka je předražená, měla by být na víc než miliardu, kdežto na Slovensku obdobný systém stál 1,075 milionu. Proto trváme na tom, aby tato veřejná zakázka byla zrušena. Odvolání pana ministra Kremlíka vnímáme jako krok správným směrem. Nicméně je potřeba dodat, že to byl právě pan premiér, který si ho před pár měsíci do této funkce vybral. Ministerstvo dopravy řídí hnutí ANO již 6 let. To je nejdelší doba, kdy má v kuse správu tohoto ministerstva na starosti jedna strana od vzniku České republiky. Za těchto 6 let bylo postaveno 84 kilometrů nových dálnic. To je 14 kilometrů na jeden rok. V této situaci považujeme za neodpovědné, aby je toto klíčové ministerstvo řídil ministr, který má na starosti ještě další rezort. Vypovídá to o personální vyprahlosti hnutí ANO. Ministerstvo dopravy by měl řídit plnohodnotný ministr. Nechceme dosáhnout situace,
kdy jeden ministr v čele rezortu dopravy bude znamenat vždy jen pouhý jeden kilometr nových dálnic.